neboli tajské boxerky. Démoník Banko. Z východu, máme je tady. A na ty jsem obzvlášť zvědavá. Z východu, takže to není Humené, to není už Gorod, to je ještě dál. To je ještě dál. To je Gula. A je. No jo, už to hraje. Pejsku, počkej, ještě si nevzala paní slepičku, že jo? Nejdřív drůbež, potom pejsci. Ano. Pája to zas nevydržela, zas tam toho Michala dál. No, nevydržel to, no, a teď se mu nedivím teda. Teď se mu fakt nedivím. A je. Se to možná z východu vzal na západ. Potratit. No to já už se těším, až tam si to vezmu trochu na záchod. Tak jeden východňar z Dohutoril. A hnedka pokračujeme posuzoval na východním Slovensku. Ano, pokračujeme v tomto východním směru, takže budou bratislavské Zajačice. Východní směr, tam jedeš furt, jedeš a nic. A nakonec už Gorod. Ano. A už si víš. A tam si řekneš, tam jsem dojet nechtěl. Je to. Ale všem čas, ano, tleskátí se totiž, že kdykoliv, jakkoliv, pokud možno co nejvíc. Tak, východ se blíží k východu z parkouru. A sexy holky z Bratislavy.